Česká republika. Tu hymnu tady zpívali nejenom hráči Walesu, ale takřka i 28 000 diváků komplet. Ten počet diváků nebude v tuto chvíli asi nejpřesnější, protože National Stadium v Cardiffu má kapacitu zhruba 30 000 diváků, ale tribuna k stání samozřejmě nemůže být zaplněna podle příslušného reglamentu, takže to odhaduji zhruba na těch 28. Ale vy už vidíte sestavu našeho dnešního soupeře domácích hráčů. V brance Neville Southall, s dvojkou David Phillips, 3 Mark Bowen, 4 Mark Aiselwood, 5 Eric Young, 6 Kit Simons, 7 kapitán mužstva Terry Horn, 8 má Jim Saunders, 9 Ian Rush, 10 Mark Hughes a Ian Giggs, tedy útočná pýcha velského mužstva. Trenérem našich hostitelů je Terry Jorat a my už se díváme na sestavu našeho celku pod vedením Václava Ježka. Petr Kouba v brance, 2 Látel, 3 Suchopárek, 4 Hašek, 5 Kadlec, 6 kapitán mužstva Václav Němeček, 7 Hapal, tam je chybička, 8 Novotný, 9 Kuka, 10 Dubovský a 11 Moravčík. Takže vlastně došlo k tomu, co se čekalo. Tomáš Kuhravý nakonec nastoupil. Ta původní, řekněme, ústní nominace, kterou vyslovil Václav Ježek včera, byla spíš takovým bubákem na velké fotbalisty. Nakonec tedy zůstal na lavičce, kde spolu s ním jsou Kinder, Řecka a Poštulka. A nastoupil tedy Miroslav Kadlec, který podle všeho bude hrát posledního, protože v několika posledních týdnech od začátku letošního ročníku Bundesligy má skutečně velmi dobrou formu. No a na tomto místě to chce spolehlivého hráče. Ještě se dostanu k sudím. Tím hlavním je Španěl Juan Rocha, pomáhají mu samozřejmě jeho krajané Joaquín González a José Casas. Rozhodně naše reprezentanty nečeká vůbec žádná lehká úloha. Pokud hraje jakýkoliv britský celek na domácím hřišti, tak je to vždycky tvrdá práce. Uvidíme, co si budeme moci říct za 90 minut. Se 4 vidíte Marka Aiselwooda, jednoho z těch nejzkušenějších hráčů. No a tady je Ivan Hašek, který se po dobrých výkonech ve francouzské lize vrátil do reprezentace. Měl velkou chuť hrát, když jsem s ním naposled mluvil. Samozřejmě, že má i velkou chuť vyhrát. Tohle bude častý obrázek vzdušný souboje. Jan Suchopárek se tam dostal do souboje s tímto mužem. Jim Saunders v poslední době jeden z těch nejproduktivnějších velských hráčů. Zatím má na svém kontě 50 zápasů. Za velské mužstvo dal 12 branek. Látal. Mark Hughes, na to se budou muset naši dávat velikánský pozor, protože tady o něm doslova pějí ódy, teď se potřebují ve desítky a pro tu Velsu to dopadlo velmi špatně. Mark Hughes, to je v tuto chvíli postava číslo 1 ve Velsu. Hodně se na něj spoléhá a zatím to tak vypadá, že nemá žádného osobního strážce. Novotný si měl podle Václava Ježka hlídat především Jana Raše, ale na to taky nevypadá. Budeme vhazovat. Ian Giggs se neprosadil a doufáme, že mu to zůstane, i když těžko na to spoléhat, protože tenhle ten mladíček, 19letý, vyhlášený po loňské sezóně jako nejlepší fotbalista Evropy do 21 let, určitě bude chtít nadělat pořádnou paseku v naší obraně. Tohle bylo sice hezky myšleno na Saunderse, ale teď tam trošku pomohlo to, že ačkoliv dnes bylo celý den velmi pěkné počasí, teplo, tak zhruba před 2-3 hodinami začalo pršet, a to takže dost silně, takže trávník není sice promočený, ale je lehký. No a ten míč měl skluz. Saunders už se k němu dostat nemohl. Novotný. Němeček hledá Kuku. A Aiselwood se s ním poradil. No a to chybělo, aby se vedli 1-0. Po velikánské chybě Velšanů Lubo Moravčík krásně předložil Petru Dubovskému nové akvizici Realu Madrid. A Neville Southall
Muž, který má 68 reprezentačních startů na svém kontě, se hodně natahoval k levé tyči. Tady to uvidíme zřejmě ještě jednou. Tak ne. Tedy první rohový kop bude rozehrávat střelec Petr Dubovský. Dobře mířil Radek Látal. Škoda, že přesně tomu míči stal Pavel Hapal, jeho kdysi olomoucké dvojče, ale pořád máme balón. Němeček. Moravčík. Znovu Petr Dubovský. No, nebude to v rukavičkách proti Velšanům, rozhodně ne. Chce míč na Gigse. A to bude klidu Látal. Hapal. Hazoval Mark Bowen. Legenda velké kopane Jan Raš se neprosadil, ten míč není přesný. Navíc španělští rozhodčí jeden odmával, druhý odpískal offside. No a já už se tak můžu dostat k rozestavení, kterém by měli hrát naši soupeři. Takového kvázi posledního by měl hrát Mike Hazelwood, před ním stopery Eric Young a Kit Simons. Pětičlenné záloze David Phillips, Ryan Giggs, Gary Horn, Mark Hughes a Mark Bowen a vepředu Jan Rush a Dean Sanders, ale to rozestavení nebude 100%, protože pochopitelně především Mark Hughes a Ryan Giggs se budou hodně snažit o podporu útoku, o střelbu, takže spíš jde o takové, řekněme, provizorium. Sanders. Rush. A po Němečkovi Hapal. To byl opět offside. Je to tak. Nesedím daleko od místa, kde se právě proti pravidlu rozřešil Dean Sanders. O jeho nebezpečnosti konečně jsme se mohli přesvědčit i v Ostravě, kdy nám dal jedinou branku Velšanů, za nás tehdy skoroval Radek Látal. Těžko říct, jestli bychom byli úplně spokojeni, kdybychom si dnes také odvezli bod. Chtělo by to oba a pak by byla Amerika o hodně blíž. Pavel Kuka byl faulován. Markem Hughesem. Vidíte, že ten se poctivě vrací, plní si obranné úkoly. Pro ně je to rozhodně příjemnější hrát toho, řekněme, vysunutého záložníka, protože většinou nedostává v tom případě osobního hlídače, ale ten faul byl 100%. No a Marku Hughesovi se samozřejmě bez někoho, kdo mu stále dýchá na záda, hraje o moc lépe. Látal. No, dobře to udělal Bowen. Horn. Tak teď si Raš příliš nerozuměl s Gigsem. Moravský. Novotný. Chtěl prostrčit na Pavla Kuku, nepovedlo se a musí hodně rychle zpátky. Hughes. Krásný od Bowena. To vymyslí Giggs na Látala. Nic pořádného, je z toho rohový kop, ale rohový kop podání velkého mužstva bude pochopitelně označen stupněm nebezpečí 1A. Tak dobře, Dubovský už se tam řítil zezadu Kit Simon. Moravčík má čas, vyváží míč. Kuka proti Youngovi, to bude asi hodně častý souboj dnes. Běží zhruba 6. minuta z prvního poločasu.
zatím jsme se jediné nebezpečné akce, bohu díky, musím říct, si dočkali z kopaček, nebo lépe řečeno z levé kopačky Petra Dubovského. Petr Kouba bude rozehrávat od naší branky, mimochodem dvojkou do branky je Pavel Strníček, golman Newcastle. Václav Ježek to zdůvodnil především tím, že Strníček zná vlastně dokonale britský fotbal, konečně i nějaké z našich dnešních soupeřů z přímých kontaktů na hřišti. To ovšem vůbec prý neznamená, že by Ladislav Molnár jinak ztratil místo dvojky za Petrem Koubou od mužstvu RCS. To je znovu Mark Bowen, tak to zatím ve hře. Jan Suchopádek dává na Kadlece, to jsou dva hráči, o kterých se uvažovalo na místo posledního. Nakonec to tedy zbylo na Kadlece. Jan Suchopádek, který hraje ve Slávii pravidelně libera, tentokrát plní úlohu středního stopera. Ale myslím, že je to natolik zkušený a univerzální hráč, že by mu to nemělo vadit. Teď ale nepřihrával nejlépe. Horn. Filip. A to bude prohažka. Hughes proti Němečkovi. A to samé v bledě modrém. Horn. Filip. A to je center pro Sandersen. No a Kouba nebyl nejistější v tuto chvíli. A Ivan Hašek se doslova vykoledoval faul. Dostal se do situace, kdy už toho moc dělat nemohl. Využil toho, že Gixu šel po patách. To byl nerovný souboj. Jans minimálně o 2 hlavy vyšší než Lubo Moravčík. Ten hlavičkový souboj ani jinak dopadnout nemohl. Až úspěšně pro jediného muže tmavé pleti v dnešním zápase. Za půl druhé minuty jsem napočítal ještě 4. souboj Němeček Hughes. To jsem zvědav, jak to bude pokračovat. Zatím je to tak 60-40 pro Václava Němečka. Ten by si potřeboval jako Toulouse zahrát vítězný zápas, protože jeho Toulouse se vůbec nedaří. Tento klub je zatím poslední ve francouzské lize. A tady zůstává na hřišti jeden z našich hostitelů, jeden z týmu soupeře. Vypadá to snad na Marka Bowena. Počkám si na číslo. Možná se to zhruba 60-70 metrů. Ne, je to Mark Hazelwood. Vidíte, hráč Bristol City, 33 let. Debitoval před 7 lety. No a to je ustaraný seniora, kterému včera připravili mnoho a mnoho starostí naši reprezentanti do 21 let, kteří předvedli opravdu excelentní výkon at Vale. Asi 40 km od Cardiffu. A tady bude znovu ten souboj Hazelwood-Hapal. A Hazelwood odehrál míč a poté se setkala jeho hlava s hlavou našeho reprezentanta. Určitě bude ještě čas, abych se vrátil k tomu včerejšímu utkání 21, kde se budeme věnovat pochopitelně tomu, co se děje na trávníku. Tak nakonec to zbylo na Pavla Hapala. Kadlec. To nebylo špatně vymyšleno. Václav Němeček se sice zvedl tou rukou omlouvá, ale zase na druhou stranu, proč to nezkusit, a kdo nic nezkusí, nic neskazí, jednou se to ujme. Tak teď, když je míč daleko, se snad vrátím k těm 21. Já když jsem mluvil před zápasem s Ivanem Kopeckým, trenérem našeho týmu, tak ten říkal, tenhle tým ten dokáže výborně útočit, ale v defenzivě je to slabší. Včera se to vůbec nepotvrdilo.
naši Wales doslova převálcovali, někdy až průtržím mračem, počasí opravdu pod psa. No a naši zaváleli. Góly sice dávali především, ale úplně jenom Slávice. Dvakrát Patrik Berger, jednou Radek Weibl a Vladimír Šmitr. No ale to vůbec nemění nic na tom, že celý kolektiv zahrál skutečně vynikající zápas. A jediné vrásky vlastně mohl přidělat nejenom reprezentačním trenérům, ale i Karolu Dobijášovi Zdeněk Svoboda, který byl ošklivě nakopnut a ta jeho noha nevypadala dvakrát dobře. Byl to opravdu dost velký výron, navíc s krvavým šrámem. Takže uvidíme, jestli Zdeněk Svoboda, jinak kapitán naší 21, bude k dispozici i pro ligové utkání. Zpátky do Cardiffu at Vale. Hafal. Sukopárek. Naši zatím nikam nespěchají a vlastně zkouší něco podobného, co hrála včera 21. V klidu si dát balon po zemi, připravit si šanci. Tentokrát se zprava odlátala. Kukovi odskočil míč, a ta přihrávka nebyla dvakrát přesná. Mark Bowen vrátil Neville Southallovi, o kterém se stále mluví jako o špičce britské brankářské školy. Není to žádný mladík, bude mu brzo 35 let. Vůbec, když jsem si tak spočítal věkový průměr tohoto týmu, který je teď na hřišti v červených dresech, tak mi vyšlo přes 29 let. Jsou to tedy žádní zelenáči. Otázka, jaký má tým perspektivu. Jakou má tento tým perspektivu? Vlastně jedinými mladšími jsou Giggs a Kit Simons. Látal. Tam byly ruce ve hře, ano. Tohle Široka viděl. Ty procesy jsou zbytečné. Jestli to nepletu, tak to byl zmiňovaný 22-letý Kate Simons, který si tam rukama pomohl proti Radku Látalovi. No a to je celku příznivá situace a zřejmě to bude Petr Dubovský. Má za sebou zdařilou premiéru v dresu Realu Madrid. A dobře vystřelil, ale přece jenom ta rána nešla příliš daleko od Nevilla Southalla. Stačil vyrazit. Neprošlo to a teď pozor. Naštěstí ten útok je zbržděn. Naopak Pavel Kuka! A je to gól! Pavel Kuka dává první gól týmu České a Slovenské republiky. Vedeme 1-0. Ve 14. minutě prvního poločasu, tak to je začátek, jaký jsme si přáli. Je to super a právě Pavel Kuka, který se na začátku ligy hodně trápil s tím, aby dal konečně branku, povedlo se mu to v posledním ligovém kole. Teď využil velké hrubice, kterou tam Velšané vyrobili. No a už je to o moc veselější. To byl Mark Hughes, který vlastně přenechal míč Moravčíkovi, ten šikovně prostrčil na Kuku, offside to být nemohl. Kuka si poradil i s Youngem. A všechny obranné zákroky už byly zbytečné. No tak to jsem tady pookřál. Najednou tady bylo ticho jako v kostele. Ono to samozřejmě nevydrží dlouho, protože velký divák to je věrný fanda, který jen tak nepřestane svůj tým pozbuzovat a hnát dopředu. No ale buď jak buď, vedeme 1-0 a teď můžeme hrát daleko klidněji, protože teď budou na řadě Velšané, aby začali útočit. Sukopárek fauloval a ten zvednutý prst hlavního rozhodčího zjevně znamenal ještě jednou a bude zle. Nohy Jana Raše toho museli schytat za tu kariéru, dlouhotanářskou kariéru, strašně moc. Znovu Sukopárek. Pro balon si jde znovu Pavel Kuka, je sám proti 4.
Dobře to udělal, velmi dobře to udělal. Látal na kadlece. Kuka chtěl na Dubovského, škoda, to neprošlo. Ta naše obrana je zatím velmi variabilní, chvilku hraje posledního Kadlec, když se vysune, zaskakuje Novotný. No a zatím to funguje. No a to by nebyla Británie, kdyby zase nezačalo pršet. Škoda, že Václavu Němečkovi ten míč odskočil, ale vybojovali jsme out. Čili získali jsme území, což je na tomto stadionu zcela běžné, protože to je vlastně rugbyový stadion. Když bude někdy větší celek, tak uvidíte, že jedna ta tribuna je vlastně jenom pro stání, jinak je to všechno zastřešené do takové podkovy. Až do roku 1990 se tady hrálo jenom rugby. Teď se hraje fotbal a zatím dobrý pro nás. Dubovský se dostane k míči. Hašek. Tak si napíšu 4. střelu na branku soupeře. No a otevřeně řečeno, to není málo, 17. minutě prvního poločasu. Zatím je to na střeli 4-1 pro nás. No a tady Vrásek přibývá. Jestli tam zůstanou i po 90. minutě, ne, že bych tady Joratovi psal něco špatného, ale byl bych velmi spokojený. No. Já se ještě na chviličku vrátím k tomu stadionu, zatím se vždycky do roku 1990 hrávalo v Nine Parku, který je nedaleko odsud, který má větší kapacitu 40 000, ale nebýval zcela zaplněn. Joj, tak to byl kousek od Gixe. To byla paráda. Jedním slovem paráda, co teď předvedli Velšané. Gixem počínají, myslím, že to potom vystřelil, ano, je to tak, s dvojkou. Filip. Podívejte se. Tak to byla akce typu Kamdeš. No a teď jsme měli štěstí, ono to nešlo tak těsně vedle branky, jak to vypadalo v reálném pohledu, ale přeci jenom. Znovu Filip. Tak teď tu teda ticho není. 5 minut poté, co jsme dali první branku, se trefili Velšané. A byl to právě zmiňovaný Giggs, který dává svůj druhý reprezentační gól v dresu Walesu. Taky si to mohl nechat na někde jindy. Vlastně si hráči, kteří se tím vytvořili velikánskou šanci pro domácí, vyměnili úlohy, tentokrát se centroval Filip. No a tady přeskočil Giggs Látala. A tady za mnou jeden z pořadatelů se tak rozradostnil, že mě tady nechtěně málem insultoval. Tím už Petr Kouba skutečně nemohl nic dělat. To se stát nemělo. Pochopitelně, že domácím teď narostou křídla a hvězda Manchester United Ryan Giggs má zase o slávu postaráno. Měl zdaleka největší aplaus při představovačce domácího celku. A jak je vidět, není se co divit. Teď jde o to, aby naši, tak říkajíc, nezjančili, aby pořád hráli svoji hru. Je to dost zkušené mužstvo, většina z jeho hráčů má zkušenosti ze zahraničí, nejsou to žádní zajíci. Hazelwood je u míče. Simon.
A Bowen. Znovu Hazelwood. Teď mimo obraz měli výměnu, ruční výměnu názorů. Happel a Bowen, no a málem se zase do velikánské šance dostal Ryan Giggs. Začíná řádit velmi nepříjemně pro nás. Teď se bral míč Dubovskému. Horn, Sanders, výborně Kadlec. Odpískaný faul Ivana Haška. No a domácí nás začínají nepříjemně tlačit, stejně tak jako nepříjemně housne déšť. Většinu standardních situací bude zřejmě rozehrávat Barry Horn. A nakonec Látal. Bowen, Horn a zase míč na Giggse, kterým má zatím Látal plné ruce i nohy práce. Ta jeho levá noha je velice nebezpečná. Tentokrát se vykoledoval trestný kop, který bude rozehrávat buď sám, nebo to bude Mark Bowen. Ve zdi ex-olomoucký Pavel Happel a olomoucký Radek Látal. Jan tam naskakoval velice dobře za Sukopárkem, ano, Sukopárek to byl. Vlašané pokračují v náporu. Sanders. Dobře Hašek, dobře. Teď vůbec asi není potřeba pospíchat s tou rozehrávkou, je to třeba uklidnit. Moravčík. Kadlec. Novotný. Napravo je úplně volný Látal. Jo, šoupli se Bowenovi. Na kuku to ovšem neprošlo. Dobře zabojoval Happel i Sukopárek a tady je úplně osamocený. Novotný má čas si zpracovat míč. A to je nepřesné. Sanders. Petr Dubovský proti sobě má Hughese a Philipse. Přešel přes oba. Moravčík. Výborně, Hugo Moravčík. Ale ta přihrávka se vůbec nepovedla, je to škoda. Bowen. Startuje Giggs. S tím Happel a může si vydechnout, protože ten míč šel do autu. Lubo Moravčík si teď hodně hlasitě ulevuje na druhé straně hřiště. Ta šance volala před jenom po daleko lepší přihrávce. Kadlec. Volný Hašek nalevo. Zatím vybojoval několik míčů. On je znám tím, že je to velikánský bojovník. A tady se zpívá. Hodina zpěvu právě začala. To je zajímavý údaj. Vidíte, že my jsme měli mít držení 13 minut a Wales minut 10. A to i přes tu několika minutovou převahu po vyrovnávacím gólu. Pozor na to, Kadlec! A tentokrát Látal společnými silami se Sukopárkem zlikvidovali Giggsův pokus. Němeček.
Dubovský, znovu Moravčík. Hejzlvůd se hodně razantně opořil na hlavního rozhodčího Robku, no. Zůstalo to bez trestu. Němeček vidí Látala, ale s tím se vrací Giggs, ale vyhrává tento souboj. Vyhrává Hughes. To je spolupráce hráčů, kteří se znají z Manchester United. A kamery britské BBC teď zachytili Marka Bowena, 29letého hráče z Norwich City. Tohle už zase Ryan Giggs, ale míč má v držení Neville Southall. Ten chytá Evertonu. Vůbec velký reprezentační tým je poskládaný z hráčů anglické Premier League. I když už se hraje také Welská samostatná liga, která čítá 20 oddílů. Já bych vám hrozně rád řekl, jak se jmenuje vítěz prvního historického ročníku Velské ligy, ale ono je to hrozně těžké. Jmenuje se Mbrantown, psáno C-M-B-R-A-N. Nic jednoduchého. Když jsem si tady předevčírem v hotelu na televizním přijímači naladil místní velský kanál, tak musím říct, že jsem rozuměl tak možná jménům lidí, jinak s ničem. Hašek. Kadlec má čas, má prostor. Hašek si říkalo míč. Dubovský, Ivan Hašek. Dobře to myslel na Němečka. Stačil tam s tuzem zastanou Simon. Jan Ráš. Vepředu zatím není moc vidět. Špatnou přihrávku zachytil Novotný. Hašek. Zdá se, že jsme ten nápor po vyrovnání na 1-1 jakž takž přestáli a zase bychom mohli začít trošku diktovat průběh hry, ale takhle to nepůjde. Saunders. Látal má za zády Giggse. No a otevřeně řečeno, zatím ten souboj Látal Giggs pro našeho reprezentanta příliš dobře nedopadá. Jeho další pokračování. Aspoň tak. Dnešní utkání je vlastně už 12. v řadě, co hrajeme proti Velsu. Vyhráli jsme jich 6, dvakrát se hrálo nerozhodně, třikrát jsme prohráli. Ten poslední výsledek 1-1 z úpravy máte pochopitelně ještě v živé paměti. Skóre zatím hovoří pro nás 13-8, po dnešku tedy už je to 14-9. Hlavičkovanou ukončil Bowen. Široka opět nevytahuje tu kartu, jenom hrozí a Václavu Němečkovi vůbec není dobře v tuto chvíli. Ještě jednou se to můžeme podívat. No bylo to přeskokník. Po jednom takovém zákroku právě včera Zdeněk Svoboda musel velmi ubrat ze svého výkonu. Opětavě hrál ještě několik minut, ale už to nešlo. Do té doby plnil skutečně 100% hra naší hry. Pro Vaška Němečka to dopadlo o něco lépe.
A všechno začíná od Eiselwooda. Sanders hledal Raše, ale na místě byl čas Miroslav Kadlec. Phillips s Hornem. Hughes, podívejte se, až odkud vlastně se dostává dopředu. A zase u toho byl Gates. To říkám otevřeně, že teď jsem si pořádně řekl, že rozhodčí Roka nepískal. Podíval bych se na to rád v opakovaném záběru, on to Raš zřejmě ještě trochu přihrál, ale ta ruka, která Raše trošku podržela, tam byla. Už teď po půl hodině to dvou taktik, my se snažíme hrát především po zemi, kombinačně. Velšané se středem pole příliš nepárají, posílají dlouhé míče na vysunuté hroty. A i souboj taktik zatím vyznívá vlastně nerozhodně 1-1. Znovu kapitán Horn. Eiselwood hledá Saunderse, proti němu Hašek. Ten Sanders se doslova nabral, aby bylo taky vidět, že dokážeme rozdat. No samozřejmě nikdo nechce nabádat ke tvrdé hře, nebo k té nebezpečné hře. Nechci to ani já, ale v tuto chvíli, ať chci nebo nechci, musím oznámit, že prohráváme 2-1. Branku nám dal Ejan Ráš, který zatím nebyl příliš vidět. A vývoj zápasu se vlastně úplně otočil. Ve 33. minutě prvního poločasu Jan Ráš, 2-1 pro domácí. Až nám bude nabídnut opakovaný záznam, tak se znovu přesvědčíme o tom, že zase u toho byl Jan Ráš. Tadyhle dva naši se neschodli, Suchopárek, Novotný. Giggs přihrál Rašovi, no a ten už to měl dělat, dal gól. Veliká chyba naší obrany. Naši si zapomněli asi zakřičet. Giggs stál výhodně. Tak to bylo právě to, abychom prohrávali. Teď to bude chtít budu otevřít a při té nebezpečnosti, kterou v sobě v tom případě, že by Wales vyhrál, byl by velice blízko premiérové účasti na světovém fotbalovém šampionátu. Zatímco my bychom se s ním de facto loučili. Znáte, jaká je situace v tabulce naší skupiny, vedou naprosto bezpečně Belgičané, ale za nimi jsme. My na třetím místě, ale máme stejně bodů jako druzí Rumuni, ale čtvrtí Velšané mají taktéž stejně bodů, ne jako my. Rumuni mají o zápas víc než my, zde hrají na Faerských ostrovech, nedá se moc předpokládat, že tam by ztratili. Minimální cíl pro utkání v Cardiffu je odvést aspoň bod. Zatím to zkoušíme kombinací na vlastní polovině, to asi ke gólu nepovede. Faktem ale je, a důkazem toho je i tato přihrávka, že další zadáci dokonale obsazují naše útočné hroty. Nebylo komu. Filip. Sanders. A to bude míč pro nás.
lavička je velmi posmutnělá, vidíte tam Tomáše Cuhravého, další hráče. Trestný kop po faulu slavistického útočníka Pavla Kuky rozehrával Izlovu, nezvykle nakrátko. Dík. Mezi naše si to namířil a látal si takovou tutou kartu. Skutečně zdá se, že Ryan Giggs se vyspal velmi dobře na dnešní zápas, no a faktem je, že Radek Látal nešel po míči. Ta žlutá karta je v pořádku. Bowen na Horna. Tomu se střela vůbec nepovedla. Terry Horn, už také 31letý záložník Evertonu, který spoluhráč brankáře Southalla. Pro Petra Koubu to vůbec není šťastný zápas. Vlastně dostal 2 góly, aniž mohl cokoliv chytit. Zdálo se, že se míč vybojovali, ale bylo to jenom zdání, které klamí. Teď se domácí zlobí, že rozhodčí Rocha neponechal výhodu. My jsme rádi. Ivan Hašek tam fauloval Sanderse. Stupeň nejvyšší pohotovosti v našem trestném území. Nakonec toho byla přímá střela. Giggs má kůč, troufá si. I díky tomuto zápasu, jak to tak vypadá, cena fotbalisty Giggs se poroste zase o pěkných pár tisícovek liber. Za mnou se tady skanduje USA, USA. Bylo by moc dobře, kdyby to zůstalo po dnešním zápase jenom přáním pro domácí fandy. Jenže zatím vás vede 2-1. Němeček, to je dlouhé na Sukopárka. Giggs stačilo stopnout. Vazuje Radoslav Látal. A bude se kopat. Bylo by moc dobře, kdyby se nám podařilo do poločasu vyrovnat. Do poločasu v tuto chvíli chybí 5 minut. Znovu u míče Látal a Hapal. To je dlouhé, to je na nikoho. Filip posílá dopředu míč, za kterým běží tak trošku razběhově Jan Ráš. Novotný. To není offside, ale ještě se tam, kde se vzal, tu se vzal, zjevil Bowen a bylo po naději. Byl to faul od Horna na druhou sedmičku Pavla Hapala. A to sklouzne do autu, ten trávník je skutečně nasáklý vodou. Pro naše zadáky je to ale hodně těžké, protože, jak už jsem říkal, tak Velšané skutečně velmi dobře pokrývají nejenom naše 2 útočníky, ale zároveň i středovou řadu.
Takže u Bolnice zatím je velký problém a bude to chtít asi něco vymyslet do druhé půle. Už po druhé Václav Němeček podskočil takovýto míč. Ta druhá minuta prvního poločasu. Suchopárek. Ještě, že se stačil Petr Dubovský včas vrátit. Ale vidíte, že i taková hvězda, jakou je Dean Sanders nebo Mark Hughes, jezdí vzadu, neotýkají si tu černou práci ve středu pole. Všichni hráči Velsu jsou na mačkáni mezi ulicí čarou a zhruba 20 metry od branky a to bude pro Souzola. Takže ten prostor na soupeřové polovině je doslova přehuštěný a těžko se tam hledá nějaká skulina, která by vedla k brance. Vlastně po tom gólu Pavla Kuky jsme toho vepředu už zase tak moc nevymysleli. To bude Ivan Hašek. Janka ten míč trošku učísl, ale pro Souzola to nebyl žádný problém. Na naší straně přesto nějaké ty problémy budou, protože ve chvíli, kdy rozhodčí Roka odpískal první poločas, respektive jeho konec, prohrává tým České a Slovenské republiky v Cardiffu 2-1. I když to začalo všechno velmi dobře, ve 14. minutě se trefil Pavel Kuka, jenže hned za 5 minut vyrovnala domácí hvězda Ryan Giggs a ve 33. minutě Giggs vyhrával Rašovi, který zatím domácím zajistil vedení 2-1. Jako poslední teď vyběhl na hřiště Václav Němeček, takže se může začít. Obě mužstva zatím nastoupila beze změn. U nás se samozřejmě bude žádat daleko ofenzivnější pojetí. Na lavičce z útočníků jsou Pošlka a Skuhravý. Uvidíme, jestli se objeví během druhého poločasu ve hře. Zatím tedy všechno při starém. To bude pro Němečka. Tohle tedy jenom odevzdal Eiselwoodovi. Hughes. Tady nabíhá Filip. A to bude až Sanders. Haška zvojil Dubovský a skončí to autem pro domácí. Filip to zkusí tentokrát rukama. Vypadá to na dlouhý aut. No nejenom, že to na dlouhý aut vypadalo, on to taky dlouhý aut byl a nadělal naší obraně pořádné starosti. Ono uhlídat vysokánského Younga v hlavičkovém souboji, to není vůbec jednoduché. Podívejte se ještě jednou. Karlec tentokrát byl kratší než Young. No a tady přes Novotného dost hladce přešel Raš. Horn. Hašek neměl vepředu komu, tak to musel být Kadlec. Nahoru to asi
Nebude se úspěchu a to byl faul, velmi nepříjemný faul Elizlwooda na Němečka. Je tady druhá karta zápasu. V takovém Německu od letošního ročníku Bundesligy bylo zavedeno pravidlo, že pokud skluz je proveden zezadu do hráče, následuje automaticky červená karta. To jen tak mezi řečí. My jsme z výhody trestného kopu nic nevytěžili, naopak kopat budou naši soupeři po faulu Dubovského. Sázím 10:1, že Vlašané teď vůbec nebudou pospíchat. Vidíte, Josef Adamec, trenér, respektive asistent trenéra Václava Ježka, udílel určité pokyny našim, těžko říct si na tu dálku, co mělo být. Výborně Hašek ve vzduchu. Znovu Ivan Hašek. Je dost možné, že Hašek se bude postupem času více orientovat dopředu, protože je schopný hrát v útoku. Přesvědčuje o tom ve francouzské lize. Teď si pomohl souboji rukama proti Hughesovi. Pak tam možná došlo ještě k kontaktu jeho kopačky s Hughesovou hlavou. No. Podíváme se ještě jednou. Tady byl jasný faul, ta ruka tam je. No pak tam přišla Hughesova ruka. No ale tohle... To nic jiného, že zaplať pánbů pro naše, že si toho rozhodčí nevšiml. Proti Youngovi neuspěl, tentokrát to bylo znovu s faulem, ty fauly se nám nějak množí v prvním poločasu. Vyhráli v úvozovkách na fauly Velšané, 15:8. Ale bude to chtít opravdu podržet míč na zemi, nehnát se do žádných vysokých hlavičkových soubojů, protože tam jsou Velšané prostě lepší. Tohle to zkusil přímo, bylo to zhruba 30 metrů. Nepovedlo se. Nálada na stadionu je výborná, běhají tady vlny kolem dokola. Za brankou Petra Kouby se rozcvičují všichni naši náhradníci, kteří jsou připraveni eventuálně zasáhnout do hry. Musíme si počkat, jestli Václav Ježek někoho z nich na hřiště pošle. A zase je tam vysoký Young. Moravčík ještě udržel míč ve hře. No jiskří se. Mám tak trošku obavy, aby rozhodčí Rocha udržel vůbec hru ve stanoveném rámci. Mark Hughes. To byla dobře myšlená přihrávka, nabíhal tam kdo jiný než Giggs, který se teď žene za Ivanem Haškem, ale předpokládám, že to bude. Nakonec to autem skončilo, ale nebude se kopat, bude se vhazovat. A musí se vhazovat tam, kde míč opustil hřiště. Chtělo by se znovu díky to samé v bodě modrém, ale nikoli, bude to
samé červené. Rozhodovat bude Filip. Vepředu je zase Jan. A Petr Kouba. Dubovský. Němeček dal Kukovi. Nedaří nějak proniknout na rozstřel Kauzolově brance. To se ovšem zadařilo Jiřímu Novotnému, který stačil odehrát před Janem Rašem do autu. Při čtení té sestavy domácích, které v tuto chvíli na hřišti se ukáže, že jen 2 hráči neabsolvovali utkání v Ostravě na jaře, byl to Eiselwood a Young, kdežto z těch změn v našem týmu je o mnoho více. Jestli mě paměť neklame, tak zhruba 5 nebo 6. Takže i v tom je možná nějaká ta výhoda Velců, ale víte, že my jsme tam měli absence kvůli zranění. Těch, kteří hráli v Ostravě, nejsou tady. Je možno vždycky této akci, která jsem chtěl úspěšně pro Kauzola jmenovat Zlomka, Bejbla, Vrabce, Němce, který sedí jen na tribuně, Kubíka a Luhového. Takže ta obměna v našem týmu je opravdu o dost větší. Kadlec se vydává na výlet. Rychle rozehráno. Látal se, ale neprosadil. Sledujeme sice Eiselwooda, ale důležitým mužem byl Bowen při pokusu Radka Látala. Tak kdo nakonec? Jan Raš. Je folován Dubovským. Nevypadalo to, že by mu chtěl zrovna vyzizovat nějaké sladké pozdravy. On to byl odpískaný. Mike Eiselwood. Hráč v Bristolu. 33letý harcovník. Raš tam samotal hlavu Kadlecovi a Haškovi. Dobře, Novotný před Saundersem. Ještě jednou Jiří Novotný. A do třetice obránce pražské Sparty. No, neříká se to dobře, ale zatím to na nějaký náš velikánský nápor nevypadá. Filip. Gig. A už je to zámezí. Běží zhruba 12. minuta druhého poločasu. Ale prohráváme 2-1. A čas určitě začne běžet nepříjemně rychle pro nás. Kadlec. Dubovský na Suchopárka. A zase dlouhý, vysoký míč. Dubovský. A to je nikam. Respektive tedy
do autu. Petr Dubovský nezahrál špatně při své premiéře. Za Real jeho tým vyhrál 4-0, dokonce připravil jednu branku, když přihrával elegantně pasou Butrageňovi. Kdyby se to tak chtělo povést tady. Na zemi teď dostává pod souboj Ivan Hašek. Václav Němeček se teď na dálku domlouval s Petrem Koubou, jestli tedy Petr Kouba má odehrát už do autu nebo ne, nakonec to nebylo třeba. Ivan Hašek už je zase v plné permanenci. Hapal. Látal proti Bowenovi, úspěšnější byl velšský obránce. Tak teď je to trošku nakopávaná, odkopávaná. Trochu štěstí, ale přeci jen domácí udrželi míč na svých kopačkách. No. Už jsem myslel, že přihrávka od Marka Hughese najde Giggse. Nakonec je tady Bowen. Má moc příliš moc prostoru. Teď to dopadlo. Teď to vypadalo tak, že se za Bowena necítí nikdo se odpovědný a ten měl skutečně toho času příliš mnoho. Tady je změna, která se dala očekávat. A nás ještě přijde Tomáš Kuhravý, Bombers FC Janov. V letošní sezóně za sebou má vlastně jediný vážnější test a tím bylo pohárové utkání v Perugii. Je po zranění. Myslím si, že není v optimální pohodě, ale ono trenéru Václavu Ješkovi v tuto chvíli asi vůbec nic nezbývá. Uvidíme, jak se Kuhravý dokáže porvat obranou Velsu. Snaží se teď Pere Ráš, zatím úspěšně. Znovu úplně volný Bowen. Krásná hlavička Marka Hughese, který skákal na ten centrovaný míč úplně sám. Nikdo z našich vůbec ani nejevil snahu uskočit. To je ohromná síla Hughese. Nabíhá si z hlouby pole, nekrytý, nehlídaný. Skvěle se zavěsil do vzduchu a naštěstí ta hlavička šla o několik decimetrů nás. A zase velké nedorozumění naší obraně. Novotný si nerozuměl s Koubou, kdo by měl hrát ten míč. Začíná to trošku skřípat. Offside, takže můžeme v klidu rozehrát naši akci. V celém tom riku a povyku jsem ještě neřekl, že z hřiště odešel Radoslav Látal. Hughes si došel pro faul od Pavla Hapala. Včera v Edvale jsme zažili daleko víc radosti. Vlastně všechny branky, které zatím naše reprezentační výběry včera a dnes ve Velsu dávali Slávisté. Vůbec by nevadilo, aby se přidali dva Spartané. Ať už současní nebo bývalí. Další přeslavistů Sukopárek nahrál na aut se tímto mužem, Deanem Sandersem. Útočník Aston Villa, 29letý hráč.
Zatím tropí naší obraně dost neflechy. Pomaličku, polehoučku se nám blíží polovina druhého poločasu. Ten Jora samozřejmě je v pohodě, v klidu. No pak na naší lavičce samozřejmě žádný velký optimismus nevládne, protože v tuto chvíli se cesta do Ameriky zdá být víceméně jenom směr. Zase skákal Hughes, prosadil se. Přitom není ani tak příliš vysoký, třeba Miroslav Kadlec nebo Jan Suchopádek jsou určitě vyšší, ale vynikající výskok má tento borec. Hejzlovůd před Němečkem, artistickou vložkou. Moravčík po delší době ve hře. Kuka se rve, bojuje, ale chtělo by to podporu hráčů. Hašek. To obrovské nasazení, co předvádějí Vlašané. Uzdraví. Dubovský. Zkus to! Konečně zase nebezpečná akce z našich kopaček. Velká škoda, že to Petr netrefil trošku lépe. Dal to dobře, vystřelil po zemi, ten míč má rychlý vstup. Škoda. Hned stoupil nejvyššímu z domácích černý Erik Young. Kadlec. Ne, tady není ani chvilka na rozmýšlení, protože Velšané jsou rychlí, důrazní, tvrdí. Velmi těžko se prosazují naši hráči. Nějaké dlouhé držení míče, to se nevyplácí. Tady je Moravčík úplně volný, ale ten míč není přesný. Kukovský teď hezky povodil Simonse, Kadlec. No, rozhodčí tam sice mává offside, ale docela rád bych si počkal na opakovaný záznam. Nechci tvrdit, že byl, nechci tvrdit, že nebyl, ale protože sedíme nedaleko od místa, kde no, v okamžiku přihrávky bych se tedy hádal. Ale odmáváno je, bude se kopat. Tohle vítězství Vlašanů zase docela přeji. To na góly už méně. Všem objektivně je třeba říct, že Veltec hraje velmi dobře. Až na tu jednu výjimku mu dokonale funguje obrana. No, vepředu se o furore stará tenhle muž číslem 11. Kick. Hapal. Hra v Kuhravého, ale ten míč příliš daleko. Může Němeček. Zmiňovaný známý pořadatel tady provedl takovou kulometnou palbu ze svých úst a řeknu vám, že tady červenal i ten mikrofon, který držím v ruce. Teď se to hodně červená před brankou Neva Sautovat a teď samozřejmě není 9:15. To jestli je 7 metrů, tak je to hodně.
Dubovský dává gól na 2-2. No super paráda. Zhruba podobný gól dal včera Patrik Berger na 0-4. A teď Petr Dubovský vyrovnává na 2-2. No tak to byla škola. Ještě jednou. Gól plachtil, ale nedoplachtil. Tak, chudák moje hlasivky. Na druhé straně už to zase kick. Výborně Petr Kouba. Vynikající zákrok a zase u toho byl kick, to je prostě ďábel. Teď se na něj zkusit nějaké zaříkávání, když to nejde ho podržet fotbalově. No a už je to zase takové příjemné ticho lázeňského odpoledne. Němeček. Stejné to Lubo Moravčík stihne. Petr Dubovský. Proti němu Hughes ve vlastním trestném území. Teď mě trošku překvapilo, že si rozhodčí Rocha dovolil písnout proti domácím, ale zřejmě to už nebojácný. V 26. minutě, ano je to tak, 26. minutě druhého poločasu znovu Petr Dubovský. A jako maják, černý maják se tam zjevil Erik Young a odehrál na rohový kop. A najdou se i naši fanoušci. Škoda, Fuhravý to zkoušel, ještě jednou Petr Dubovský. Tentokrát pravačkou, neprošlo to. X to zkusil sám, ale to nebude Kadlec, to chce od nohy hrát. Dobře. Souboj Horn, Moravčík, skončil lépe pro domácího kapitána. Filip Sousholovi a to bude dlouhý výkop, takže se to všechno stěhuje před naše pokutové území. Raš. Bowen to stihne bez problémů. Kick. Gixe, tak si říkám, že je obrovská škoda, že si vybral za svou reprezentační vlast Wales. Kdyby to bývala byla Anglie, byli jsme na tom asi v tuhle chvíli o dost lépe. To rozhodně nebyl úmysl Tomáše Skuhravého, ale Young to tedy schytal parádně. Znova se spustil déšť, poměrně dost hustý. Kdyby chtělo našim pršet štěstí jako včera 21, určitě by nebylo námitek. Dobře Kouba. Simon se pokoušel dostat se k míči, podařilo se mu to, ale přece jenom hlavičkoval dozadu, nestačil míčku směrnit. Znovu souboj Jan Skuhravý. Je teď hodně často u míče, začíná plnit to, co jsme si zřejmě představovali ve středu pole. Dobře Hašek, Kadlec.
Moravčík. Dubovský je úplně sám ve prostřed. Teď za ním běží Raš. No a vrátil mu vlastně to samé, co před chvíli udělal Dubovský jemu. Tentokrát se to skončilo žlutou kartou. Není to tak časté, aby Jan Raš dostával žlutou kartu. Podíváme se na rychlej. No, zezadu žlutá karta, to je víceméně přímá úměra. Nebo, chtělo by se mi říct, měla by být. Výdat se bude i na straně našeho dnešního soupeře. To bude zřejmě nějakou chvilku trvat. Remíza 2-2 vlastně ještě nic moc neřeší. Pokud budeme počítat s tím, že Rumuni vyhrají na Farských ostrovech, tak budou mít obod více než my a Wales. Nás čeká ještě to bylo štrajt, tak se mezi formalisty říká, pochopitelně. Já se vrátím k té hypotetické tabulce. Rumuni by tedy měli mít obod více než my a Wales. Rumunsko a Wales se potkají vlastně na závěr té naší skupiny. V téže době budeme hrát my v Belgii. Teď nás to všem čeká utkání s Walesem. A s Walesem hrajeme dneska ale s Kyprem. A taktéž Wales bude hrát proti Kypru. Takže se to může vyvinout velmi zajímavě. Vlastně až úplně poslední hrací den naší skupiny se bude rozhodovat o postupujícím na mistrovství světa. Dostáváme se k tomu střídání. Ze hřiště odchází Mark Bowen a nastupuje Gary Speed. Gary Speed se hrá Chilicu United, nastoupil k svému 21. reprezentačnímu zápasu. Moravčík. Dubovský má prostor. Němeček. To je škoda. Teď si to Václav Němeček nevypočítal nejlépe, snad se to povede ještě jednou v lepším provedení. A Josef Adamec tak, jak ho známe. Plně ve hře. Tentokrát je zraněn Hazelwood. Naší lavičce si teď zabíhá Pavel Kuka i Ivan Hašek. Ten pro občerstvení, ale pochopitelně, že jsou čtvrtým náhradním rozhodčím odháněni. Josef Adamec to využívá k udílení taktických pokynů, to by se ještě mělo hrát. Hazelwood stále na zemi. Ale už na nohou, takže Terry Jorat může být klidný. Aspoň pokud se týká dalšího působení Michaela Hazelwooda. Speed se poprvé dotkl míče. Trošku to vypadá, jako by teď byli domácí vyvedeni z konceptu. Kdyby to byla pravda, bylo by to velmi dobré. Vidíte, že to umí nejenom hlavou. Pavel Kuka, proti mu Simon. A Skuhravý to dal nepřesně na Dubovského, naštěstí Gary Speed nezatáhl. Němeček, tady je Moravčík, už má míč. Znovu Němeček.
Zabíhal Pavel Hapal, míč se k němu nedostal. Stuhravý vyhrál hlavičkový souboj poprvé proti Jangovi, ale nevyužili jsme toho. A teď Very Speed. Prstil akci, to je dobře. Dubovský. Stuhravý dobře na Dubovského. Pojď! Tak, na tohle rozhodčí neskočil. Škoda, že Petr Dubovský neskusil spíš vystřelit. A už je tady další střídání. V tuto chvíli ještě připravené. Teď 14 se objeví Andrew Melville, hráč Sunderlandu. Možnost ke střídání dal zahráním do autu Horn. Tak jak jsem říkal, že trenér Joras může být klidný, co se týká dalšího působení Marka Eiselwooda, tak jsem se trochu přepočítal, protože to zranění je vážnější, než to vypadalo. Takže na posledních zhruba 12 minut na jeho místo nastoupil Melville. Běžecký souboj Skuhravý Jan. Horn. Melville. Kdo teď? Všechno, co vyřešil španělský rozhodčí, získal faul Jana Raše. Kuka Simon. Vybojoval faul Pavel Kuka. Zahrávat by ho měl. Kdo je tam? Pavel Hapal. Tohle je ovšem Pavel Kuka, to je z našeho prvního gólu. Přesně na hlavu Hughese. Domácí noviny byly před tímto zápasem velmi optimistické. Mluví se o tom, že Wales má vlastně vůbec nejlepší úspěch v historii. Takže se 100% předpokládá, že se do Spojených států na mistrovství světa dostane. Uvidíme. Karlec motal Gigse, Giggs to fauloval. Teď tam Hughes měl nějaké narážky zřejmě. Kdyby znovu Petr Dubovský. Trestný kopu vyšel dnes, vyšel mu proti Rumunsku v Košicích. No a moc nechybělo, aby mu vyšel dneska ještě jeden. Jen to tak zahučilo tady kolem. Podívejte se na zpomalený záběr. To nebylo o moc. Závěr zápasu se blíží. Podle hodin na stadionu chybí zhruba 8 minut. Němeček. Rus se zvedá Luboš Moravčík. Úplně volný. Kanec vystřelí, nevystřelí. Dubovský. Ještě to chtěl přistrčit napravo, ani na podruhé. To byl ale velmi nepříjemný zákrok. Myslím, že na Pavla Hapala.
Hapal zůstává na zemi. Abych řekl pravdu, vůbec to nevypadá na takovéto taktické zdržování. Případný ošetření. A tady je Giggs a teď Hašek si ho tam nechal naběhnout na záda. Sice si tam ještě něco vysvětluje s hlavním rozhodčím, ale nebude to vůbec nic špatné. Pavel Hapal stále polehává, teď skáče po jedné noze na svoji vlastní polovinu. Giggs si teď na Dubovského nezahrál. Vy sledujete trenéra Jorata, ale já mám teď oči hlavně pro Pavla Hapala. No, už je na obou nohou, ale pokulhává. Tentokrát už Hapal vybojoval míč. Super Young. Kuka je rychlejší. Škoda. Nevím, jak vám, je to samozřejmě subjektivní názor, ale mně se výkon Pavla Kuky na hrotu našeho útoku dnes velmi zamlouvá. K nevoli domácího publika byl otiskán zákrok Younga na Stuhravého jako faul. No, máme více ze hry závěru zápasu. Kdyby se to povedlo ještě gólově zúročit. Václav Němeček, jeden z našich legionářů, pohybuje se jich na hřišti opravdu mnoho. Vlastně v naší lize v tuto chvíli hrají jenom Suchopárek, Novotný, Kuka a Látal už je ze hřiště dole. Stuhravý se prosadil proti dvěma. A Melville stačil zachránit před nabíjajícím Hapalem. Dobře, Kadlec. Teď mi přijde, že naši hrají opravdu v pohodě. Škoda, že to tak nešlo celý první poločas. Ovšem vím o jednom muži, který určitě nebude příliš spokojen. Tím ovšem počkám až po této akci, kterou zatím tahne Sanders po levé straně. Klouba je z branky venku a drží míč. Tomu nespokojenému muži tím bude určitě Helmut Schulze, trenér prvního FC Schalke 04. Jehož hráč Jiří Němec byl uvolněn pro reprezentaci, ale pak neseděl ani na lavičce náhradníků. Dobře, Novotný před Janem Rašem. No a rozhodčí Roka asi nemá rád, když mu někdo mluví do řemesla. A od té doby, co na něj Raš trošku vyjel, tak to píská úplně všechno. Takovýchto soubojů tady byly desítky, nebylo to odpískáno. Dobře, Suchopárek proti Giggsovi. Naši si teď i letos dovolí. Teď je to ten sebevědomý výkon, který jsme chtěli vidět celých 90 minut. Samozřejmě, že ono něco jiného je chtít a něco jiného je hrát proti tak kvalitnímu soupeři, jak tím Vels. Bez sporu je. A vůbec tady z komentátorského stanoviště se to dobře povídá. Pavel Kuka! To by bývalo pasovalo těsně před koncem. Suchopárek dostane žlutou kartu, samozřejmě.
upřímně řečeno, teď je ovšem důležitější každá vteřina. Dopředu zamířili dlouzí Melville i Young, takže s Youngem pochopitelně se vydává i Tomáš Skuhravý. Kiksovi se centr nepodařil, blokoval ho právě Jan Suchopárek. Ještě jednou Kiks. A Skuhravý stačilo odvrátit, ještě jednou Tomáš Skuhravý, půl za jakéhosi stopera navíc. To bude dlouhé, to už Petr Dubovský nemohl stihnout. Diváci vedou domácí k poslednímu náporu. Hašek se nedal proti Sandersovi a to nepovedlo Moravčíkovi trošku. Horn. Teď Ivan Hašek, Moravčík. A ještě jednou Ivan Hašek. Dubovský na Němečka. Dopředu je Kuka, ale ta přihrávka se nepovedla. Dobře napál. Pavel Kuka měl v posledních minutách dvě velké příležitosti. Velká škoda, že to teď nevyšlo. Skuhravý mu dobře vrátil míč na nohu. No, hraje se nahoru dolů. Dvakrát zmiňovaný pozor, to umřel. To bylo ani ne tak tahle akce, jako to, jak... A čarování je konec, končí zápas Wales, Česká a Slovenská republika. Zápas skončil, myslím si, že nakonec zaslouženou remízou 2-2, i když mohli jsme vyhrát, ale také se mohli prohrát. Tenhle zápas, především jeho druhý poločas vás, myslím, musel uspokojit. Hralo se nahoru dolů, byl to tvrdý, neslouvavý zápas, ale přitom bylo k vidění i letos skutečně fotbalového. Diváci tady v Cardiffu na National Stadium jsou nadšení. Jak říkám, tahle remíza nic neřeší a budeme čekat až do úplně posledního hracího dne této kvalifikace, kdo vlastně vůbec postoupí na mistrovství světa. Ještě jednou zopakuji, že jsme se ujali vedením brankou Pavla Kuky. O 5 minut později, tedy v 19. minutě, vyrovnal Giggs. A Jan Ráš zajistil vedení Velců 2-1. Na konečník 2-2 srovnával krásnou střelou z trestného kopu Petr Dubovský. Nějaké šance byly na vítězství, ale jak říkám, po té šanci Sandersem mohli jsme i prohrát, takže nakonec to skončilo remízou 2-2. Já vám přeji příjemný zbytek večera.